No. Tam je další malička, zajdi za ní. Kde? Tam bych to. Pozor. Ale to nesmí dávat kozice. To ty spad pěkně. Musí si kliknout, ona je malá. Nedávej to. A čo? A nemám. No, a už to si A žila. nemám. A to nesmí. Můžeš to zkusit tam dát, nebo stačí. To nesmí, že? Chceš to napálit všechno? Natalo. Já mám. Babi, můžeme to jít Tam je, tam je kozička malá. Tu bílou vždycky vystrčí ven. No. Fajn. Málo, málo. Kočko. To je koza, ty kočko. Velmi kasko. A mám třeba vadíčka, čo? To je elementární. Běž jim koupit stupenky na to. Kači, půjdeš jezdit na koni, nebo se budeš bát? A ty, Natalo? Já. Jenom Natálka chce. Já chci vadit. Tak 2 kup. A ty taky. Půjdeš sám? Já tam nepůjdu pak. Jenom pány. Tady za tyto řidiči. Kači, neutíkej, spadneš. Když to poje babička. Já určitě, no. To nemá tam, tam, ne? Natalo, pojď sem od toho. Ona ti to sní, to nesmí. Potom tam půjdem, pojď sem.